parlamentních volbách dostal v rámci ODS nejvíc preferenčních hlasů, víc než 22 600. Podle Klause mladšího důkaz toho, že ho pravicoví voliči podporují. Je to jasná výzva pravicových voličů hodnotám, který já hájím. Ale jeho názory se podle poslaneckého klubu ODS už neslučují s idejemi strany. Já jsem přesvědčený o tom, že těch příkladů, kdy se opravdu rozchází názory Václava Klause mladšího a programu ODS, že už je jich opravdu celá řada. Je to dlouhodobý rozchod Václava Klause s hodnotami, principy a programem Občanské demokratické strany. V minulosti spolustraníky naštval například tím, když zpochybnil účast českých vojsk na misích NATO v Afghánistánu. Bojovat a umírat v cizích zemích čeští vojáci se souhlasem vlády a parlamentu mohou. Mělo by to mít ale nějaký jasný důvod a cíl. Já ho, promiňte, v Afghánistánu nevidím. Kritice čelil i kvůli své podpoře kandidáta Okamurovy SPD Ladislava Jakla do senátních voleb proti kandidátovi ODS. Klaus navíc dlouhodobě a opakovaně kritizuje Evropskou unii, přestože se strana prezentuje jako proevropská. A právě jeho nesmlouvavý postoj k Unii byl i tou pomyslnou poslední kapkou. My jsme jak židovský výbor, jo, když nám řekli, že máme vypravit transport a my jenom tak jako rozhodujeme, že teda ty nemocný ženy ještě nefošleme, ty půjdou až příštím vlakem. Tak to poslanec komentoval roli českého parlamentu při přebírání evropských nařízení. Pobouřil tím nejen opozici, ale i zástupce z vlastní strany. Jménem Občanské demokratické strany se omlouvám za příměr, který zde nevhodně použil můj kolega Václav Klaus. Klaus mladší přiznává, že přirovnání bylo nešťastné. Celá situace kolem výroku je ale podle něj jen záminkou, jak se ho zbavit. Já rozhodně sám od sebe odstupovat nebudu z klubu. Já jsem kandidoval za ODS, u nás kuchyní se ODS zakládala, s tím ty všechny hodnoty, na které byla založena, takže počkáme, jestli mě případně vyloučí ta výkonná rada. Myslím, že by to měl udělat sám, ale to není možné, protože on pro svou další politickou kariéru potřebuje být vyloučen. Když ho vyloučí, tak mučednictví je velmi oblíbené a Václav Klaus mladší to u mě využije a získá na tom body. Na obranu poslance se postavil jeho otec, bývalý prezident a zakladatel ODS Václav Klaus. Strana podle něj míří k politické bezvýznamnosti a vyzval k založení nové, skutečně pravicové strany. Sám Klaus mladší mluví o tom, že pokud ho strana nakonec přece jen vyloučí, obrátí se na voliče.